Tak přátelé, energie s námi a zhruba po 3/4 hodince mého počínání. Já mám tadyhle ten string, akorát tadyhle ten mám připojený, takže ten jsem potřeboval zprovoznit, aby to baterie úložiště furt bylo trochu nějak šolíchaný. No a tady to dole, to mi nevadí. Ale slyšíte, poslouchejte, jak to praská. Jak to sluníčko zvládá to rozpouštět. Takže jsem vlastně vyházel tu hlavní krustu. Podívejte, jakmile se tomu dá prostor, jak už to se posouvá. A když to má kam, tak už to velmi rychle sjíždí. Sluníčko je docela fajnový, takže já si myslím, že to nějaký pohyb mít bude, někam to spadne, něco půjde do okapu. No a uvidíme, tamhle nahoře už se to trhá, tamhle taky, protože už jsme tady navolnili. Takže si myslím, že by to nemuselo být špatný a odpoledne, když jsem se na to přijdu podívat, někdy ve 2, tam jde o to ještě další rada. Přijděte sem ještě než slunce zapadne a vyházejte takový ty mokřejší věci, co jdou vyházet, aby vám to nezamrzlo. Druhý den ráno, tady jsem měl velký problém odsekávat tu krustu, jak ono to včera sjelo. Sice tenká vrstvička včera byla 2 cm, ale udělala si tady tu muldičky a pak, když to na tom namrzne, tak vlastně to celou dobu ta střecha v téhle vrstvě čeká, aby než něco povolí. Takže já si myslím, že do hodiny tahle strana sjede. Ona i tato a že minimálně ty 2 stringy nahoře by mohly být už obnažený. A připravil jsem si tady na vypojení tadyhle to, aby se mi nahřálo. No to možná bude pod sněhem, ale tadyhle ten string, když rozpojím, ten poslední bude na něm sníh, až to sjede. Tak ho radši rozpojím, aby mi neponižoval ty 2 stringy, které už budou čistý a které už budou vyrábět. Jo, takže vždycky je třeba trošičku přemýšlet, ale samozřejmě laborujeme, teď jde o to, jestli se to vůbec vyplatí, že jo. Já nevím, zítra může začít znovu sněžit, já jsem to spíš chtěl udělat kvůli tomu Nikolkovi, kvůli tomu iglu, že nějaký sníh se mu tam naházel ze zhora, to se hází líp, než ze zahrady povonášet. A pak mi šlo taky o to video, udělat vám video, abyste viděli, no, pro tu srandu určitě se mi bude líbit víc, když na střídači poběží 12 W, než když tam bude 0. Jo, a já si z toho zatopím boiler a tak, takže řádově jsem teď třeba tomu pomohl, že jsem si pomohl 200 korun, 250, 300 korun jsem ušetřil, že už teď na to slunce může svítit dobře. Něco bych stejně přes tu zimu musíte něco dělat, jinak potom člověk pořád sedí, něco papá a pak zbytečně na ty Vánoce už je jako knedlík, takže ta fyzička je potřeba ji projevit i tímhle způsobem. A když se dá projevit takovým zajímavým způsobem, že víte, to jsou problémy těch hran, že jsou zbytečně velký. Ty bezrámové panely, no něco na tom bude, jak je reklamujou. Kupte si bezrámové panely, tak něco na tom bude, protože ono to pak na tom zbytečně stojí. Vidíte, kolik toho tady zastíňuje. Protože ten rámeček drží v podstatě ten sníh. Takže ideální stav je prostě tyhle panely. Pokud vás to nemrzí, že v létě toho tolik nevyrobíte a chcete hlavně v zimě, tak je stavět ještě na větší sklon, než je tuto. Takže klidně, takhle rozhodně tyhle panely nemá smysl v podstatě mít takhle na ploše v zimě. Jo? To je úplně bezúčinný a to si můžete dovolit s amorfem. Amorf rozsvítí střídač a je schopen tam třeba 100 W dávat. Místo 3 kW, ale ten monokrystal ani to ne. A teď, když budete počítat, takže vy, co jste určitě v Hodoníně, vy, co jste v Českých Budějovicích, v Českým Krumlově, tak máte zase daleko větší výkonnost, daleko větší možnost, tak si to tam naflákejte a nebojte se toho. Spíš bych řekl, kupte si víc panelů, předimenzujte si to a máte z toho nějakou korunu, nebo spíš nějaký to zabezpečení. U toho Freeforu já teď mám už 10,5 tisíce, je listopad a mám tam od března 10,5 tisíce, mám jakoby našušňáno z toho, co se vyrobilo. Takže já si myslím, že mi to
do ledna, do února stačí možná, takže relativně za elektriku jsem dával, když jsem ještě nejel minery a tak, tak jsem tady dával zhruba 55 tisíc, tak si teď myslím, že to bude 0 od 0, a když si ročně ušetřím 50 tisíc, tak, ale hele, už jde. Paráda a jede až dolů, tak když se to pěkně přesype, je důležitý taky, aby ten sníh nebyl úplná buchta, aby to byl spíš jako prach. Protože pak, když je to prach, tak vlastně dojde k tomu, že on se jako přesype. Ale ta buchta se zastaví, zašprajcne o ty latě a je konec. Jo, ale vidím to, že za chvilku se to takhle krásně svalí sem dolů, že to bude dřív ještě než jsem očekával. Ale já chci říct, že vlastně, jakoby jestliže teda ročně ušetřím 50 tisíc a ta fotovoltaika mi v podstatě vyjde třeba, nevím, na nějaký milion korun. No teď to nejde vlastně počítat, jo, protože jakoby dalo by se říct, že dneska seženete 10-kilowattovou, to, co já tady teď valím, v těch přetocích je vlastně, že musím počítat ještě s 10-kilowattovou. Takže jestliže mi 10-kilowattová pomalu zaplatí tuhle velkou barabiznu, tenhle třípatrovej dům, se vším všudy a ještě vlastně nabíjím elektromobily a tak dál. A naplatí mi to jenom proto, že mám u Freeforu ten účet a oni si ty přetoky vykupujou, protože jinak to bych musel mít obrovský baterie nebo bych musel obrovskou pískovou baterii udělat. Tak vlastně by se dalo říct, že 10-kilowattovou střechu jste podle mě schopný sehnat dotací za 250 tisíc. Půl milionu by mohla stát, 600 tisíc by mohla stát, desítka, tak přibližně. No a takže 250 tisíc, dejme tomu 300, tak to máte 6 let. 6 let, když máte tu střechu, tak splácíte tu střechu. Pokud jste si na to vzali u banky, tak samozřejmě splácíte třeba 10 let, 4 roky to dáváte bance. Ale přibližně, kdybyste měli svých 300 tisíc, musíte mít jakoby teda 500, že jo, a oni vám pak 200 jakoby vrátí z té dotace, tak by se dalo říct, že za 6 let 10-kilowattovou střechu máte zaplacenou, a když by se dalo říct, že ještě dalších 15 let ona pojede, 20, tak 20krát tak máte milion korun. Milion korun a to je dobrá investice. Aby mi někdo řekl, hele, dej mi 300 tisíc a já ti dám za 20 let milion korun, tak to vám žádná banka za 20 let nedá, aby vám to udělala trojnásobek. Pokud dá, tak se mi ozvěte, kdo máte takovouhle banku nebo kdo máte takovouhle nabídku, aby vám někdo dal za 20 let z 300 tisíc milion. Jo? Pokud někdo takový je, tak bych to chtěl slyšet. Takže přibližně jsem vám chtěl jenom nastínit, co to pro vás znamená. Fotovoltaika, dá se říct, je bezúdržbový systém. Když si uděláte vodní elektrárnu, běháte okolo, lidi vám hází klacky a různé věci do toho, do náhonu, měníte turbínu nebo ji musíte repasovat a tak dále a tak dále. Já si myslím, že ten střídač, když to funguje, jak to má, takže ten střídač ten život té fotovoltaiky vydrží, takže svým způsobem se mi dá říct, nebo můžu konstatovat, že víte, jak ta hra na to dávkuje ten sníh, že to nepustí celý. Můžu konstatovat, že za 6 let byste měli nebo mohli mít tu fotovoltaiku 10 zaplacenou. Já si myslím, že 50 budete mít zaplacenou za 3,5 roku, za 4 roky. Já vám to pak řeknu v těch videích, protože já proto tu 50 stavím, zajímá mi to. A já si myslím, že vy budete mít 10 elektrárnu, ale nebudete mít takovou spotřebu, nebo někdo z vás utrácí nebo platí za elektriku 50 tisíc. Platíte někdo 50 tisíc za dům ročně? Pokud jo, tak jste tak na tom stejně a ta 10 elektrárna, 15 je schopná vám to pokrejt a za 6 let to máte zaplacený. Takže když byste chtěli, znám lidi, na který je spolehnutí, který vám s penězma neutečou,
jsou schopní, mají toho teda dost, protože když jsou schopní, tak toho mají dost, ale jsou schopní právě i přes spotové ceny vykrývat takovou tu věc, jestli tomu rozumíte, že mi elektromobil zbytečně nebude nabíjet v 7 hodin na večer, když je nejdražší spotová cena, ale on začne nabíjet ve 2 hodiny v noci, kdy je elektriky moc a je to zadarmo, takže on se mi za 2 hodiny elektromobil dobije a mám ho nabitej třeba za 2 koruny. A v 7 hodin bych ho měl nabitej třeba za 100 nebo za 2. Tak to je rozdíl. Jo? A jestliže už jsou tyhle ty chytrý aplikace, které vám vykompenzují, abyste měli dobře nahřátý boiler a zalevno a dobře nabitý elektromobil a zalevno. A zároveň vám ještě umožní, abyste dobře prodali tu elektriku, když je výkupní cena veliká, no tak do toho jděte a neváhejte. Jestli chcete kontakty na ty správný lidi, tak je určitě mám, ale prosím vás, pokud nejste odběrateli, tak já vám to nedám. Dám to jenom odběratelovi, takže první věc, když mi budete telefonovat, netelefonujte mi, jestli nejste odběratel, protože těch odběratelů mám přes 1000 a chtěl bych se věnovat hlavně jim, protože oni pochopili, že já to tady dělám pro ně a že je důležitý, abych měl ty odběry, abych tam měl to číslo, aby to nějakým způsobem fungovalo. Jo? Ale nic proti těm, co si nedají odběr. Vím, že spousta z vás je tady z okolí, z vesnice, nebo jste dokonce sousedi a tváříte se jako, že o ničem nevíte, ale přitom už můj dům máte prohlídlej. Máte moje pyramidy, už jste v nich byli ve videích a navenek se usmíváte, ale tak to je prostě, ten život je takovej, jaký je, a znáte to, že lidi vlastně se vždycky usmívají, jenom když potřebujou a když dělají ty věci, takže nic se neděje. Já mám rád všechny lidi na světě a proto se klidně dívejte i bez toho, aniž byste mi to řekli nebo tak. Jo? Mějte se krásně, přátelé, vidíte, jak se nám to už očistilo. Já slezu ještě dolů a udělám vám video, a zaberu vám, kolik střechy je dole, a zaberu vám střídač. Jo, udělám takový krátký video, ale už to jede. Budeme muset pomalu tady odsaď zmizet, aby jsme nepřišli k úrazu. Takže ať se vám daří, přátelé, mějte se krásně a podívejte se, Nikolka, jak je nadšenej, že je sníh. Ten je úplně nadšenej. Je to prostě náš šikula. Držte se a energie s námi, přátelé.